Mě Valentín. Já jsem zase sám. Já to taky neudělám. Vy mi produkce mohla alespoň něco dát, ne? Ah! Děkuju. No. Nikdo mě nemá rád. Já si ještě něco na život tam pro mě máte. Tam. Či to mám jako zapít? Aby tohle video nebylo moc krátký, tak se nám ještě behind the scenes celého natáčení, což vlastně bude i delší než celý natáčení, takže doufám, že si to užijete. Já tam teprve musím přijít, jo? Jo, jo. Takže tady vyklid prostor. Ty máš natáčet jen tu lavičku. Tak jo. Tohle záběr, jak je tam samotná lavička. Mhm. Já se počítej, když ještě uděláme náhled na video, vydrž, takhle děj jako ten tvůj face. Dobrý, máme to, tak pokračím dál. Bolí mě koule. Mě svědí noha. Zohrání, ty tě svědí. Na noze. Tady? Ne, na levý. Dobrý, pokračujem, jo? Tak jo. Konec. Look at this big boy. He has his chocolate. Look at him. Kamu, to je studený. Já dostanu zápal plic. Dostaneš zápal plic? A to co ty čipsy? Podívejte se na to krásné jezero. S tím ostrovem. No, za 5000 lajků se tam přespí. To je jeho hlasek? Ne. Ne, já nechci. Budget na tohle video měl být to, kolik vydělá, takže ne ani jeden dolar. To je dobře. Promrhali jsme to při nákupu té čokolády. Zatím ti natáčím jak jenom jich. Jdeme žrát hesa. Už mě je doma. Tak jo. Teď už ten je hotový. Why are you running? Máme to. Wow, naschledanou.